V roce 2016 vyhrál titul Muž roku. Nedávno se zúčastnil reality show Survival. Jeho partnerka byla součástí jiné obdobné show. Nyní spolu čekají miminko a mají před svatbou. Jaký je a jaké má sny dnes dvoumetrový a 31-letý charizmatický chlapák, původně vězenský dozorce, který neměl zrovna lehké dětství? Na to se ho zeptám face to face. Mým hostem je Josef Kůrka. Pepo, ahoj. Ahoj. Máme to 6-7 let, to bude. Co si se stal mužem roku? To je pravda. Tak, je to takový pravěk. Takže to období, stalo se toho hodně, ale jak na to vzpomínáš? Já na to vzpomínám hrozně rád. Vlastně výhra v muži roku mě posunula úplně někam jinam do úplně jiného prostředí, který jsem vůbec předtím neznal, vůbec jsem se v něm nepohyboval. A vlastně to, co jsem teď, nebo že jsem měl i možnost jít uh, do téhle reality show, najít si tak úžasnou ženu, uh, tak uh, si myslím, že trošku tím vděčím uh, muži roku vlastně za to, že jsem ho vyhrál. Jinak by tohle podle mě všechno vůbec nebylo. Já si ten ročník pamatuju, byl jsem v porotě a pamatuju si tebe na jevišti v tom náchodě. Já jsem si říkal, takový dvoumetrový chlapák skoro on je takový jako skromný, takový hrozně jako uh, až introvertní. No, tak, takový jsi byl vždycky, nebo? Jo, byl jsem vždycky takový. Uh, ono se to moc nezdá, ale já nemám vysoký sebevědomí. Uh, Přítelky mě mi říká, ať vlastně nepůsobím tak jako uh, na bubřele. A ono to fakt je možná ta maska, že se jenom bráním před těma lidma hmm. vlastně když řeknu něco co zní ní tak já to vlastně tak nemyslím protože Já fakt neoplývám nějakým přehnaným sebevědomím a nikdy to tak nebylo Musel jsem se hodně naučit vystupovat mezi lidma vůbec chodit mezi lidi A ze začátku mi to dělalo Pravdou dost problém no ale Teď už jsem se Otrkal a vlastně od té doby co jsem přijel z Ostrova, sice to není moc dlouhá doba, ale tam si člověk uvědomí jako hrozně moc věcí, že mm, nemusí mít strach z lidí, že jsou daleko horší věci a že lidi vlastně budou pomlouvat, i když budeš vlastně úplně nejlepší na světě a budeš dělat největší dobro, tak vždycky se někdo najde, kdo do na tebe píchne, ale ty to děláš prostě blbě, ty jsi prostě špatnej radši byste ho měl nechat. A, mm, takže jsem to tak nějak přijmul a vlastně už, jak říkám, nemám strach a snažím se být pokornější a být takový vlastně navenek, jaký jsem doopravdy a, a, ne ten nabubřelej pitomec, jak si, jak si spousta lidí myslí. Když se ještě vrátím k tomu muži roku, tak byl jsi si vědom toho, že tenhle svět modelingu, showbiznesu a tohle odvětví vlastně sebou trochu to pokrytectví a od místy tu přetvářku nese? Byl jsi na to připravený? Myslím si, že jsem vůbec na tohle nebyl připravený. Vlastně mě objevil Michal Doležal, ale já jsem se do soutěže ani nehlásil. Takže to nebylo tak, že bych vlastně měl nějaký ambice nebo si o sobě myslel, že jsem přehnaně krásný a úžasný, že prostě svět to musí vidět ale měl jsem hrozně moc štěstí. A vlastně Michal mě objevil, dá se říct, prostě náhodně. V baru. V baru. <laughs> to jsem tak říkal, dobře, objevil mě na baru prostě. A já jsem se ještě ptal, jestli to má vlastně jako cenu, jestli se mám teda hlásit, protože jsem byl mimo Pražské, musel bych dojíždět a tak. A on říká, jo, přihlaš se a uvidíš to, to bude dobrý. Tak jsem se přihlásil a, a vyšlo to, no. Tak uh, jsem za to vděčný, říkám, jsem za to fakt vděčný celý život, že tohle vyšlo. Víš, co mi malinko nesedí k tobě? Právě k ty tvý povaze, nejenom to, že jsi šel do takové soutěže, ale že jsi předtím pracoval jako vězenský dozorce. Já si tě neumím představit mezi těma kriminálníkama. Takhle, uh, umím být i zlej. <laughs> umím být umím uh, dost zlej, si myslím, ale... Je to v rámci nějakého slušného chování na mě, když jsou lidi hodní, tak já se prostě snažím být uh, hodný na ně taky, ale když jsou na mě zlí, tak uh, Tak samozřejmě umím být zlej a Vlastně se jenom bráníš Přesně tak a musel jsem se to naučit V tom show businessu možná o to víc Říkat ne A takovéhle věci, protože mm, Někdy je to potřeba, lidi tě chtějí dost využívat hmm. každý si hrabe na svém písečku, to jsem jako poznal, že Většinou lidem nejde o tebe. Neříkám, že všem, ale většinou jim jde o sebe. To platí vlastně i spout s tou Charit, co jsem se mm, mm. zúčastnil. To není charita prostě, to je, aby vydělával ten majitel a pak něco dáme teda tomu, kdo když to zbyde. fakt potřebuje. Když, když zbyde z mýho nového Mercedesu, tak možná dám něco na charitu. Tak, takhle to funguje a z toho jsem byl taky dost překvapený a rozčarovaný. A možná je na čase s tím začít něco pořádně dělat. No. Když se ještě vrátím k tomu vězení, tak e, představil ses si někdy, nedej bože být na té druhé straně, co bys dělal? <laughs> <laughs> uh, ne, nikdy jsem nepřemýšlel nad tím, že by mě mohli zavřít za něco. Ale každopádně u nás to vězení, Není zase tak hrozný. Hmm, takže, jsou země, kde to je daleko, daleko horší. <laughs> jo, takže třeba v Rusku bych fakt zavřený být nechtěl, no nebo thajsku, nebo v Tajsku, to je úplně jako šílenost. Ale u nás samozřejmě to není tak hrozný, takže jsem vlastně jako. Když bych se tam náhodou dostal, tak nebylo by to nic úžasného, ale asi bych to tam třeba rok, dva přežil. No. Vrátil by se se všech té profesi, nebo už si řekl, že je zavřená kapitola? Já jsem chtěl se k tomu vrátit, když byl covid, protože jednu chvíli jsem fakt nevěděl, co se sebou nic nebylo, prostě nevyšlo mi podnikání a, a měl jsem toho fakt až takhle, říkám těle, tak já to budu prostě zkusit znovu. No nicméně měl jsem všechny zkoušky hotový a druhý den jsem měl nastupovat nějak. Ale chytli mě se zbytkáčem v autě a a sebrali mi řidičák a vlastně to hnedka vyšlo v bulváru a na tom základě... My a to prostě byl nef... fofr teda. To byl velký fofr. Kdo se tak postaral hezky o to, že... Takhle, já jsem se u toho natočil na Instagram prostě, jo, jak jo, tak byl... Jo, hrozně mm -hmm. hloupej. <laughs> to, je prostě, to je prostě taky jedna z mojich jako špatných vlastností tady to, že vůbec nepřemýšlím nad těma jako důsledkama a následkama. Což uh, taky musím změnit. A pracuji na tom. A prostě byla to hloupost, ale mělo to tak být. Já jsem se pak dostal zase k něčemu jinému vlastně díky tomu. Říkal jsem si, že ještě jsem vlastně nenastoupil. A já si myslím teďka, že všechno se děje z nějakého důvodu. I když to třeba nevnímáme ze začátku hmm. a říkám si, to je v háji prostě, fakt jako, že je to špatný teďka. Ale pak třeba i po roce si říkám, ty, kdyby se mi tohle bývalo nestalo, Přesněda. tak nejsem teďka tady. Takže fakt si myslím, že se uh, všechno děje z nějakého důvodu. Předtím jsem uh, se tady tomu smál, když mi někdo to říkal. Říkám, jo jasně, prosím tě, ale uh, fakt uh, jsem na sobě trošičku musí zapracoval. Dojít, že? K tomu no. člověk musí dojít, tomu poznání. No, no jasně, hmm. Prostě. takže mě všechno vlastně špatné, co se stalo, se stalo vlastně dobře. Akorát v tu chvíli jsem to tak nevnímal. Ty se věnuješ uh, fitness, trenérství, nebo čím se teď budeš živit po návratu z <laughs> To je dobrá otázka, uh, mám teďka do spoluprácí na focení a je to pořád ten modeling, mm -hmm. ten vede A vlastně už to influencerství je taky, takže tomu hledám teďka šanci Chci mít svůj merch nebo respektive už na něm pracujeme, už jsou nějaký první trička v prodeji To jsme zapracovali taky dost rychle a Tady tím směrem bych chtěl jít no a Zatím se trošku hledám takže Bude to modeling influencerství svůj merch a A uvidíš se co No, Určitě bych potom chtěl Zase podnikat a mít něco svýho ale Neumím říct teďka přesně co předtím než jsem odletěl tak mě napadalo Svoje vlastní jako Věci Navrhovat protože já třeba nosím dost volné věci a na ty velký chlapy toho moc nemají <laughs> už teďka, takže jsem si chtěl navrhnout o, prostě svoji nějakou kolekci, tak uvidíme, uvidíme, co z toho všechno vyjde. A co vlastně, jsem otevřený novým nabídkám, takže mh, když přijde nějaká pro mě zajímavá nabídka, tak, o, tak rozhodně neříkám ne. To je 1,30 a takhle hezky šedivý jsi. To jsou tvoje šediny? že <laughs> já jsem tam záměrně, protože jsi někde řekl, že si první šedění měl už v devátý třídě, tak... No, první šedění jsem měl v devátý třídě a pak po muži roku vlastně... Jsi jsem... zašeděvil. No jo, to <laughs> taky. <laughs> a vypadal jsem jako hrozně staře, jak hrozně. Říkám to ne, tak jsem si to začal barvit na bílo. Ale po nějaký době už vlastně jsem nemusel a tohle je moje barva... Ačkoliv mi to lidi nevěří, tak tohle je fakt moje barva. I vlastně mi začaly šedivět fousy, takže já vypadám jako, no, tak na 40, ale. Já myslím, <laughs> ale někomu to... se to líbí, takže to je. Jako, mně se to taky líbí, takže za mě je to v pohodě. No. V té deváté třídě to byly geny, nebo to byly nějaký třeba stresy z dětství a podobně? Uh, ne, ne, nebyly to asi stresy. Protože můj táta byl prý už na vojně, celý, mm -hmm. takže a mám ještě jednoho bráchu od táty vlastně a ten je víc než já a já je mladší, je mu 27, Aha, takže, takže my to máme jako fakt Genic. v genech, tak doufám, že naše dítě nebude šedivý, co <laughs> jen, co, jen co se narodí, <laughs> že už by tam měl šedivý vlásek. <laughs> to by byl docela unikát. Nicméně nakousli jsme tvoje dětství, které nebylo úplně jednoduché. Když to vezmeš zpátky na těch 31 let, tak vlastně tebe vychovávala babička s dědou, uh -huh. protože prostě rodiče se rozvedli a nějakým způsobem se nestarali o tebe. Babička s dědou ti dali všechno. Jak to vnímáš dneska? Že bylo dobře, že se to tak stalo, protože kdyby si možná vyrůstal se svými rodiči, tak Bůh ví, jak by to třeba skončilo? Rozhodně to vnímám pozitivně a jsem fakt vděčný za všechno. I to, co dělám, tak dělám pro ně. A to já to říkám, aby na mě mohli být pišní. A mm, vlastně moje dětství bylo skvělé tím že, tím, že mě vychovali. Ale samozřejmě, nějakým způsobem to vždycky vnímáš, že tvoje máma i tvůj táta už mají další rodiny prostě a, mm. a de facto tě nepotřebují vidět. Což se děje jako do dneška. Mm -hmm. uh, že ta... nemáte žádný kontakty, vztahy spolu? S mámu jsem neviděl teď už tak 14. rok, jakože vůbec, vůbec neviděl. A táta mi teďka volal, než jsem odjížděl, protože viděl v médiích, uh, že čekáme miminko a tak. Tak jako uh, s ním nejsme nějaký jako na nože. Mm -hmm. Ale že bychom měli potřebu se nějak stýkat mm -hmm. každý týden nebo každý měsíc, tak to prostě není. Tak to není. Mm -hmm. Je to, když se vidíme jednou za rok, tak... Uh, tak si myslím, že je to moci. Čili si myslíš, že už se ty vazby ani nějak zvlášť obnoví. třeba časem? Protože člověk, když stárne, tak si má potřebu víc. Já jsem mámě nic neudělal. Hmm. Jednou mi napsala před 14 lety, až budu ve slim, tak se... Tak spolu zajdem na oběd. Pořád na něj čekám vlastně, oběd nikde. Už 14 let, takže doufám, že přijde. Protože já si myslím, že život je krátký na to být naštvaný na jednoho člověka. To jsem si taky uvědomil. Já myslím, že život je krátký na to být naštvaný na jednu hodinu nebo jeden celý hmm. den, na někoho máme rádi, nebo um, s kým bychom se chtěli bavit nebo výdat. Prostě já si myslím, že to je zbytečný a um, předtím by mi to moje ego asi nedovolilo. Teďka mi to samozřejmě dovolí a já nevidím důvod, proč bychom se s mámou výdat neměli. Hmm. Mluvíš o tom až obdivuhodně docela z lehkostí, byť je to asi poměrně složitý téma. Ale když se ještě vrátím k tvému dětství a tím, že tě vychovávala babička s dědou, tak tvůj dědeček nedávno odešel. Byl vážně nemocný. Všichni to viděli, tu zprávu. Když se malinko podíváš těch pár dní, zpátky, tak zpracoval už si ten fakt, že to jinak nešlo a že přece jenom by se ten člověk spíš trápil a to celé jeho okolí, i když to samozřejmě bolí. To já bych jenom chtěl říct, že já jsem se na všem domlouval, než jsem odjížděl. Hmm. Bavili jsme se o tom se snoubenkou, bavil jsem se o tom s dědou a babičkou a ty jsou takový, že když už jsem dostal tu nabídku, takže by mě zmlátili, kdybych neodjel. Prostě děda by to vůbec jako nepřekous a nerozuměl by tomu, takže my jsme se rozloučili uh -huh. a měl jsem jeho požehnání, i když jsem věděl, že asi už to nebude, když přijde. Uh -huh. Což se vlastně potvrdilo, a, ale ještě jsem to nespracoval v sobě, vlastně jsem si to možná ani neuvědomil. Uh -huh. uh, vím, že mě viděl a že byl pišný, takhle bych tam nebyl už nic moc platný. Myslím si, že. Přesně ty věci se udály tak, jak měly a o mě viděl, myslím, že mi držel palce a že prostě odcházel s tím, že může být hrděk. Hmm. Ty máš krásnou přítelkyni, s kterou čekáte rodinu a ty jsi někde, někde už řekl, že, že by si rád vlastně aby to vaše miminko, nebo ty vaše děti, pokud jich bude víc, no to doufám. <laughs> vyrůstali přesně tak, jak vy dva jste tu šanci neměli, to znamená v plné rodině s láskou a tak dále. Co, co nejvíc je pro tebe? Co, na co se těšíš, až, až malý se narodí, až poroste? No, těším se, že přesně to budu pro něj. Jako tu byl hmm. babička s dědou pro mě. Brali mě úplně všude, co jsem chtěl, tak jsem měl, když prostě to nebylo Porsche nebo něco takového, ale uh, měl jsem úplně všechno, měl jsem od nich podporu, i když babička mi vždycky říká, že nikdy netancuju a nespívám, což si myslím, že je trošku chyba, ale, ale uh, to mě je směru. To, uh, teď myslím, že jsem párkrát zaspíval a omluvil jsem se hned v zápětí. takže já mu chci dát naprostou podporu uh, ve všem, co bude dělat. Chceme aby z něj byl slušný člověk, ambiciozní, a když mi ty ambice nebude třeba jako my, tak je to v pořádku. Já si myslím, že, že můžeš být spokojený, i když normálně chodíš do práce a nemáš žádný ambice. Tyhle hmm. jsou samý podcasty, že musíš něco dokázat, musíš tady to, nemusíš vlastně nic. Musíš být, nebo měl bys být akorát šťastný. A to neznamená... To neznamená být milionář. Spousta lidí podle mě vůbec neuvědomuje a všichni jako se za něčím honí, ale někdo tak někdo prostě to nemá a já jsem s tím úplně v míru, že prostě když prostě chceš chodit do fabriky na 8 hodin, tak je to taky v pořádku a můžeš být šťastný, máš doma úžasnou ženu, máš doma úžasnou rodinu, jsi úžasný táta a to si něco dokázal a není to. Takže si musíš koupit do helikoptéru a mít 15 firm. Takže m, já bych teda chtěl aby hrál fotbal uh -huh, uh -huh. A byl z něj super fotbalista ale hlavně chci aby to byl super člověk no, to je si myslím Podstatný a. a Myslím že s NG jsme zajedno v tom že se nechcem hádat před ním Že prostě fakt chceme Aby Aby z něj byl skvělý člověk a měl skvělý hlavně dva vzory doma aby prostě se řekli, že oni tamhle to, tamhle to. A měl fakt dvě skvělé opory a skvělé vzory doma. A my dva jsme byli parťáci a drželi prostě před jednom. Tak takovouhle mám představu. Uvidíme, jaká bude realita, ale snad já si myslím, že to máme tak v hlavě nastavené, že by to mělo být v pořádku. Ačkoliv spolu nejsme úplně dlouho, tak uh, nám přijde, že že prostě k sobě nějakým způsobem patříme, proto některý lidi říkají, že vy jste blázni, po, Půl roce jste si jako udělali dítě a zasnoubili se. Někdo si to udělá po pěti letech a za půl roku to nevíde My prostě nějakým způsobem víme, že to děláme dobře a cítíme to tak oba a myslím si, že málo kdo to pochopí, ale každý prostě ať si zamete před vlastním Prahem nebo každý ať si to udělá. Přesně tak, jak chce a potřebuje, a my jsme to udělali takhle, kde si myslíme, že to je pro nás všechny nejlepší a uvidíme, jak to dopadne. Možná je to i tím, že máte podobný osud v tom dětství a že přesně víte, co chcete a co nechcete a jak chcete, aby to fungovalo. Tak přesně, možná tak, řada přesně. lidí třeba netuší, protože si neumí představit, nebo měli úplně jiné startovací podmínky. Uh, survival je velmi sledovaná záležitost. Uh, šel bys do toho dneska znovu po těch zkušenostech? Fyzických, mentálních, všech dalších? Nešel, nešel. Já jsem se přihlásil, protože jsem to sledoval od mala. Já jsem toho velký fanda. Já to sledu asi od deseti let, všechny ty řady mám nakoukaný, americký a od nás taky. Ale vlastně jsem si vůbec neuvědomoval, jaký peklo to je. A to jaký peklo to je, vůbec nevykresluje, jak je to sestříhaný. Já chápu, že to musí být nějak, je to super udělané. je to víc realita nebo show? Uh, Čemu je, můžeme věřit jako diváci? Je to, je to víc realita, protože mm -hmm. to, že si tam přijede někdo sáhnout na dno, tak to je jenom taková fráza. Já jsem podles normálně peklo, tam a zpátky, emoční i fyzicky. Já přísám, že tohle nejde ani převyprávět, mm. ale je to něco tak náročního, že se v tobě buď něco zlomí, nebo prostě to vzdáš. Mm. Jako. A uh, já jsem tam brečel skoro každý večer. A fakt, fakt je, to, je to něco tak šíleného na psychiku. Mně se to tam ještě Angie uh, mi poslala dopis, že čekáme syna, což já jsem věděl. No, zase lidi to hrozně komentovali, když to věděl. Já jsem věděl, že bude mít miminko, ale nevěděli jsme pohlaví. A tam mi prostě poslala to, že čekáme syna uh, Rafaela a to mě úplně vystřelo, že bys tam mohl být jako no, rok klidně a úplně tě to nakoplo, že jo, ten dopis ta podpora z uh, pak přijde to, že ti umřel de facto nejbližší člověk a jsi prostě mrtvej. Mm. A Čili to, to byla takový největší, asi nej, nejvíc emoční z, situace, jak ta radost, hmm. tak ten smutek, což je logický. Je to... a bylo, bylo tam třeba ještě něco, co kdy jsi si jako řekl a končím do pryč? Bylo by něco takového třeba spolu s těmi soutěžícími? Ale uh, přemluváš se každý den, vlastně, no, protože uh, ty spíš venku prší na tebe. Prostě, uh, jednou jsme prostě tam s Vaškem, to bylo hnedka poprvé drželi desku nad ohněm, aby nám jako nevyhas, protože bychom ho neměli jak zapálit, byli jsme jako jenom v trenkách a pršelo nás a normálně tekly slzy, protože prostě co není kam schovat, ty to prostě musíš vydržet. A bylo to třeba 8 hodin v kuse, a my jsme nespali, já jsem pak si lehnul do louže, prostě jsem se a spal jsem asi půl hodky, protože fakt je to opravdu drsný a už chápu i ten, no, i ten cast, proč se dělá takhle obrovské. Já jsem si říkal, proč potřebuji tohle, tohle, tohle. Vlastně, když už de facto mě i oslovili sami, jako. Mm -hmm. Kam proč tyhle, ježíš zase tohle. A pak jsem to pochopil hnedka druhý den, jako. takže uh, je, to, je to fakt šílenost. Poradil by si všem, kteří se do toho tak hrnou s pocitem, <laughs> že vydělají si tam sta tisíce a budou slavní a zažijou tam úžasné dobrodružství, aby si to hodně rozmysleli, Protože samozřejmě ne každý to dává psychicky, fyzicky a když o tom tak vyprávíš už samo mě to odrazuje <laughs> na to, že že bych tam měl jít. Já si myslím, že by tam měli jít jenom vyrovnaný lidi, ale to přes ten cast jako neprojdeš, hmm. kdyby ten cast je fakt tak, tak úmorný. Kor vlastně pro ten druhý tým, kde, já to nechci tak říkat, kde nebyly známý osobnosti, no, tak tam bylo snad 8000 lidí přihlášených a měli jako Přes 10 castingů prostě hmm. fakt tam Procházeli peklem a já vím že nás tam bylo taky hodně a taky prostě to Nebylo jenom Čau Pepo nechceš jít do Survivoru a prostě já jsem tam byl tak takhle to taky nebylo my jsme taky procházeli různýma testama Psychotestama si dvojem a tak Takže no, Myslím že Vědí moc dobře co dělají a ta produkce a vědí jaký to tam je a nepustí tam jen tak někoho, že si řekne Jo, tak tam půjdu, to je super, to mě zviditelní A uděláme to čísla na Instagramu Takhle to prostě nefunguje A je dobře, že to nefunguje, protože Z těch osmi Tisíc lidí podle mě Tam vyberou tu dvanáctku A už to těžko to tam drží mm -hmm. jako. Jo, takže Takže tak takže Masterchef výměna manželek byla všechno jako pohádka procházka totálně růžovou záradou. Pro to... uh, proti tady tomu, jo, ale výměna manželek taky není úplně stranda, protože. To... Ale furt je to v Čechách, furt je to doma. Furt je to pohodička, ale tohle je pro mě jako fakt procházka peklem. Prostě prolezeš to svoje pomyslné dno tam na zpátek a. Vůbec se od něj neodrazíš, ty prostě seš tam. Ty tam prostě seš v tom, jako na dně, furt. A den, kdy jsi se mohl vrátit v pátky, tak byl pro tebe, wow, bylo to pro tebe jako velký štěstí? Bylo to pro mě obrovský štěstí, že už uvidím NG a jaký roste bříško, uvidím babičku, zjistím, co se děje doma, ale samozřejmě jsi odstřížený od civilizace, takže se se trošku bojíš a bojíš se lidí. Hmm. Dělá ti problém přejít ulici a to se samozřejmě děje i doteď. A, jaku, mám problémy, mluvím se uh, se Švancem, jsem si volal a ten to má doteď taky. A to Petr je... Švancera, to hmm. vlastně. Jo, jo. Mhm. A takže, no, takže není se to jen jedno. může člověk hypoteticky toho... třeba takzvaně zbláznit, když úplně nebude emočně stabilní? Uh, já si myslím, že regulárně se tam zbláznit můžeš. Fakt? myslím, že i pár lidem se to tam stalo, jako po, po pár dnech, že prostě něco přeskočilo, nebo z tebe vyleze to nejhorší, co máš nějak. Protože tam už si nenasezeš masku. Tam můžeš mít masku hmm. jeden, okay. dva dny, ale pak, jak seš tam 24-7 s těma lidma, tak vyleze na povrch toho to vlastně, kdo seš. A buď se z toho zblázníš, nebo ne. No. Já, jsem, já si už jeden den říkal, já už jsem se z té hry zbláznil. To tě tak vstáhne. I když tam jedeš chachachachachichy, chy, chy, uh, pojďme si to tady užít, ale ta hra tě tak vtáhne, je to tak super udělaný, tak skvělý projekt, že pak už to není ha, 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 chy, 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 ale jenom přemýšlíš, že hej, o mě chce vyhodit, nebo tady toho vyhodíme teď, jak to teď bude? Zdělává všichni po mě jdou, a A je to tak, no už. Jste do výměny manželek tehdy šli s NG v době, kdy jste už spolu byli poprvé hmm. a měli jste nějaký jako? problémy, tak jste si chtěli to jako vylepšit, ověřit. Povedlo se to, nebo? Vždycky jsem výměnu manželek vnímal, tak jako, že tam jdou ty lidi a řeknou, my si to chceme jako vyzkoušet přesně a ověřit si ten vztah a já jsem si říkal, co to je za prostě, to musíš vědět. Ale my jsme měli nějakou jakoby krizičku, ale to je proto, že my jsme spolu začínali a nějak ty energie museli jsme si na sebe tak jak se říká, zvyknout. Mm -hmm. jako, ale věděli jsme, že spolu chceme být, ale nějak to jako jsme museli ještě učesat a upravit. A po těch deseti dnech jsme fakt uh, oba dva úplně vystřízlivě, že fakt spolu chceme být a že tam stačí jenom málo a že máme hrozně moc společného tak to bylo fakt jako vystřízlivení, jo, budeme spolu prostě klidně, pojďme se vzít, pojďme mít to miminko a vůbec jsme se nebáli toho, že by jsme spolu nějak nebyli. Ten Survivor o, je na dlouho, je to taky velká zkouška a i to jsme přečkali, takže vlastně se nebojíme už ničeho. A Masterchef? <laughs> Masterchef... Tam jsem zase tak dlouho nebyl, takže Masterchef... Bylo vlastně taky na oslovení, jako já hmm. uh, bych chtěl jenom říct, protože mě mají všichni za to, že vlezu do každý reality show, ale já na nabídky, které mi přicházejí do života, neříkám ne. Hmm. Prostě proč bych řekl no, Dobrý den, pane Kurka, chcete jít do Masterchefa? Proč bych řekl ne? Prostě jo, tak, ale něco jsem pro to udělal, prostě obytoval hmm. jsem nějaký čas, abych se vyvařil víc a neudělal si tam ostudu, což se doufám povedlo úplně. A ty lidi mě měli rádi a makal jsem tam, bojoval jsem tam. Není to prostě zdarmo, není to, že bych si tam šel jenom ukázat, ahoj, já jsem tady a nic nepředved, otočil se na podpadku a šel, takže tak to zase nefunguje. Takže Masterchef byl super zkušenost, jsem moc rád, že jsem zase poznal úplně nový lidi a to všem doporučuji, kdo se trošku věnuje vaření, protože tam se můžou zlepšit a samozřejmě to může někam posunout. A tvoje partnerka navíc má doma muže snů, protože umí vařit, jo? <laughs> <laughs> My zatím nemáme kuchyň. My rekonstruujeme yeah. po... a potřebujeme kuchyň pořádně a, a pak to teprve <laughs> přijde, takže zatím uh, jíme jídlo z krabiček. <laughs> Pepo, uh, jaký je tvůj plán, dali se to tak říct, co by si rád dosáhl, co, čemu by se rád věnoval, nebo co by si, jako aby si, si řekl, jsem na sebe hrdý, kromě rodiny, miminka a tak dále. Co by tě tak jako naplňovalo, těšilo? Mm, mě naplňuje vlastně tohle, co dělám. Ta rodina a chci být vlastně o, nejlepší táta pod sluncem, nejlepší partner vlastně. A tohle mě naplňuje. Mm -hmm. o, ta práce že můžu předávat něco lidem, třeba i někoho inspirovat. Možná, já nevím přesně, jak mě lidi vnímají, ale doufám, že třeba můžu spoustu lidí inspirovat. Ale mm, mám v hlavě takový jeden projekt, že bych třeba uh, měl. Pomáhal lidem, ale v odvětví módy. Ona to není taková jako pomoc, že prostě by přišel nějaký chlápek, ale potřebuju oblíknout, ukázat, jak se správně učesat, potřebuju, jak správně nosit fousy, nebo nemám nosit fousy, a tak v tomhle odvětví. Ale to není jako pomoc, pomoc, samozřejmě. Ale tohle by mě bavilo a dostal jsem i nějakou nabídku teďka Tak uvidíme co z toho bude protože uh, Se mi někam ztratila mezi zprávy a nevím kde je ale Říkal jsem si že to je super že to je nějaký mega a tam bych měl uh, V roli Takovýhleho poradce Bych měl figurovat není to vyloženě stylista mm, to ne mm. Ale tak jako celkově jak, jak by se o sebe uh, možná měl chlap starat aby byl Pro ženy jako atraktivnější a tak protože spousta třeba chlapů to chce No ale neví, vlastně vůbec to. neví. No jasně. Takže... Tak třeba teď bude těch zájemců, když to řekne <laughs> hafo a netrhne se <laughs> no, ti maila, třeba, telefon ale, na Instagram. Ale, ale samozřejmě není to pomoc, protože jasně. pomoc je úplně něco jiného. Ale tak svým způsobem. Ale tak Protože trošičku. někoho dobře nasměrovat není vůbec špatný. Tak to je to slovo. Nasměrovat vlastně, tak to je to správný slovo. No tak já ti přeju za sebe, za nás všechny, ať to vyjde. Přeju hlavně zdraví Děkuju. a hlavně ať se ti všechno daří, ať si srovnáš se všemi svými pocity a, a hlavně, až se miminko narodí, tak ať je to wow, ať jsi nejšťastnější, nejúžasnější táta pod sluncem. Děkuju moc krát. Děkujeme, děkuju. že jsi přišel. Já děkuji moc za pozvání. Tak to byl náš dnešní host, Josef Kurka. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.